Geometrie strana 19, cvičení 1. Podle pravítka barevně vyznačte dané úsečky, změřte je a napište, kolik centimetrů úsečky měří. Tak co máme zjišťovat nejdříve? Úsečka AB. Takže co mám udělat barevně vyznačit? K tomu potřebuju pravítko, vezmu si barevnou pastelku, třeba červenou, úsečka AB. To znamená od krajního bodu A k druhému krajnímu bodu B. Nyní mám změřit. Tady mám už předepsáno délka úsečky AB rovná se, kolik to je. U jednoho krajního bodu je 0, u druhého krajního bodu 2. Délka úsečky AB rovná se 2 cm. Tak, jednotky jsou tady dopsané. Pokračujeme dál. Nyní úsečka CD od krajního bodu C k druhému krajnímu bodu D je úsečka CD. Pravítko pastelka CD a budeme měřit. Jenže takhle se to nedá, musím si posunout pravítko, protože u jednoho krajního bodu musí být 0 a u druhého krajního bodu se dozvím, kolik měří. 1 cm zapíši, délka úsečky, to se zkráceně zapisuje takhle, rovná se 1 cm. 1 cm. Pokračujeme dál. Úsečka AC. Od krajního bodu A druhému krajnímu bodu C. Tak toto je úsečka AC. Pravítko, pastelka obtáhneme. Výborně. Tak A změříme a zapíšeme. U A máme nulu, takže to je v pořádku, u C trojku. Zapíšeme délka úsečky AC a C je v takové závorce z rovných čar. Rovná se 3 cm. A myslím, že poslední. Úsečka BD. Krajní bod, krajní bod. Úsečka BD. Pravítko. Tuška. Pastelka BD. Abych nezapomněl. Tady ale pokud budu měřit, tak nesmí mi takhle pravítko 0 u jednoho krajního bodu a odečteme u druhého krajního bodu délku úsečky BD 2 cm. Zapíši délka úsečky BD rovná se 2 cm. Pěkné cvičení, doufám, že si ho užijete stejně jako já.